Ahoj, tady Korej Mach Belladona, vítám vás u nového videa a v tom dnešním vám prozradím, co jsme si pro vás připravili do zimní Femme Occult, do našeho zimního čísla. A brzy samozřejmě se dozvíte také něco i o zimním rituálním balíčku. Než se k ním dostanu, tak jenom upozornění, že podzimní rituální balíček už je úplně vyprodaný, už ho nezvládneme naskladnit, nemáme k tomu všechny potřebné ingredience a součástky, už je bohužel nezvládneme všechny sehnat. A podobně tomu už bude v podstatě i u letního a jarního balíčku, takže tam je posledních pár kousků. Pokud ho ještě nemáte a máte o něj zájem, tak se určitě můžete podívat na náš web www.femoccult.com. A tam právě najdete také předprodej tedy zimního rituálního balíčku a zároveň i zimního čísla. A v této předprodeji tedy toto číslo představuje opět 80 stran nabitých našimi informacemi, co se týče magie, čarodějnictví, okultismu a tak dále. A najdete v něm opět rostliny, recepty, božstva, bytosti a rituální pomůcky. Hlavní rituální pomůckou je tentokrát pentakl, nebo disk, který souvisí se zemí, kterou na základě tradiční vikanské linie spojujeme se zimním obdobím, takže zima, země, pentakly či disky. A k ním se samozřejmě potom už váží jedna z bytostí, které na nás budou provázet. A tímto číslem opravdu je velice živé na to, že je to klidný už čas. A to je princezna disků, tedy již příběh najdete opět na našich stránkách. A z rostlin se podíváme právě na ty, které připomínají disky. Stejně tak jako v otázkách, které jsem položila celé naší redakci, jsem se zaměřila právě na pentakly. A tyto rostlinné disky, nebo diskové rostliny, řekněme, pentaklové rostliny, a jsou tentokrát kontryhel, podběl a také jmelí, jakožto rostlina období, která občas nahrazuje strom období. Takže tyto tři si můžete prohlédnout. Tentokrát je nenajdete v žádném receptu, a jelikož recepty se budou zaměřovat spíš na takové laskominky, a citronové a sněhové a další, a co se hodí právě tedy na nějaký, řekněme, adventní stůl nebo i na to post-samajnové období a julové rituály. A poté se už můžeme posunout tedy k těm jednotlivým bohyním nebo bytostem, a kterými jsou svatá Lucie, dále Rhiannon, na kterou se podívali hned dva autoři, a také Morana, která vlastně do určité míry provází celý rok člověka, ale zaměřili jsme se na ní tedy teď s tímto zimním obdobím. A kromě velké části tedy věnované diskům, rostlinám a bytostem a božstvům, tak se dál zaměřujeme na Fetchcraft, kde se podíváme tentokrát na psychologické pojetí, a rozepsala se tedy autorka Fetchcraftu o animu a animě, o součástech duše, které jakýmsi způsobem zrcadlí v opačném pohlaví a naši duši, se kterými můžeme nějakým způsobem pracovat. A také si můžeme zameditovat v rámci židovské kabbalistické tradice a pocítit přitom takzvanou kavana, a o čemž opět psala naše kabbalistická autorka. Takže to jsou takové základní tedy stavební kameny a našeho zimního období. A když jsem u kamenů, tak v druidství se tentokrát nebudeme věnovat diskům v druidské mytologii nebo pentaklům v druidské nebo keltské mytologii, ale podíváme se tedy právě na kameny v irské a velšské mytologii a v současném druidství, jak se v současném druidství používají. A v kamenné praxi budeme pokračovat ještě jedním způsobem, a to skrze vykuřování, jelikož ve vykuřovadlech se tentokrát podíváme na ta minerální, na sůl, síru, magnetovec, ale také některé polodrahokamy. A kromě nich a najdete u nás ještě jednu novinku, což je nová sazenička Calypso, která pro nás také napsala něco trošku z osobní gnóze v pojetí toho, o čem mluví vlastně Fetchcraft už v několika kapitolách, takže je tam krásné to prolnutí a právě toho, jak to máme nahlédnuté z akademického hlediska a jak to máme pojaté více skrze osobní gnózy a zkušenost.
A na to pak naváže ještě komunikace nebo rozhovor s další českou lóží, kterou tentokrát ovšem není lóže, a je to Bratrstvo vlků. Takže je to trošku jiný styl práce než ty ceremoniálně magické, které jsme zpovídali během minulých čtvrtletí. Tak doufám, že se budete na naše zimní číslo moc těšit, stejně jako se na něj těším já, a budu se těšit příště.